První poločas nám skončil, domáci vedou 1-0 a mám vedle sebe autora gólu. Jak popiš ten gól, jaký byl? Takže Jan Krejčí. Tak to byla nějaká odvrácená standardka postu a vrácený balón a naběhl jsem si za posledního obránce a už se uklízel do prázdné branky. A byla mířená do protipohybu golmana tak, aby spadla k tyči? Byla přesně tam, kam jsem chtěl. A asi chyba kroměřické obrany, protože jste nebyli hledáni, vlastně dva hráči jste tam byli úplně osamoceni. No, tak je to tak, opustili svůj prostor a zůstali jsme tam 3-1, myslím, a spadlo mi to na hlavu a je tam. Jo, tak asi daří dál. Pan Ivo Světlík, asistent trenéra kroměřížských, tak nakonec to nevyšlo. Je z toho prohra 2-0, ale vy jste nebyli horším týmem, tohle bylo vyrovnané utkání, které mohlo skončit jakkoliv, souhlasíte? Ano, přesně tak, máte pravdu. Já si myslím, že ten studo utkání nám vyšel dobře. Paradoxně jsme inkasovali branku, která vlastně rozhodla tady to krajské derby a fotbal, říkám, hraje se na góly a bohužel domácí dali dva, my jsme dali ani jeden z těch šancí, co jsme si pracovali a prostě odjíždíme tady s prázdnou. Těch šancí vyložených, hlavně silný, tam měl několikrát a domácí golman Kolár prostě to tam dokázal vyškrábnout. Honza Silný je kanonýr, prakticky v každém zápase má 3-4 vyloženky, bohužel někdy to tak přijde. Dneska ho Kolár fantastickýma zákrokama vychytal a myslím si, že to byl Vyškovský nejlepší hráč společně s Koudelkou. Zeptal bych se na klíčový okamžik, třeba i na odpískaná penalta, tam to bylo trošku diskutabilní nebo něco jiného. Samozřejmě řešili jsme to o poločase s Cupákem, říká, že kontakt tam byl. No. Bohužel, jak to posoudil rozhodčí, tak to posoudil, ale emoce samozřejmě tak zavládly. Nefoukl, dal mu žlutou kartu, prostě musíme to respektovat a nechal bych to asi na tom rozhodčím, jak to posoudil. Neuděláme s tím nic. Každopádně byl to duel druhého s třetím a kvalitu ten zápas opravdu měl. Myslím si, že to bylo na standardní třetí ligové utkání. Myslím si, že diváci se nenudili a tak si myslím, že by se mělo v každém zápase pokračovat. Tak jo, tak ať to vyjde příště. Mějte se hezky. Jan Koudelka vedle mě, nová akvizice Vyškovských. Dnes to bylo bez gólu, ale je to za 3 body, takže to asi nemrzí. To vůbec nevadí, že to bylo bez gólu. Hlavně jsme vyhráli 2-0, protože to je hrozně těžký zápas. Oba dva jsme měli 4 výhry ze 4 kol, takže jsme určitě rádi, že jsme to zvládli. I když takovým těžkým stylem, protože soupeř byl výborný, hodně šancí měli. Ale jak říkám, zaplať pánbůh, jsme to zvládli a vyhráli jsme 2-0. Vzpomeňte na nějaké vaše šance, které tam byly. Vy jste teda jako opravdu maratonec, pro mě z mého pohledu, protože je to těžký tam kolikrát běhat sám, že hraje se vyloženě na jednoho útočníka, i když vám pomáhají záložnici, ale jste tam osamocen kolikrát? Jsem, ale já se nevracím. Takže já hraju jenom na útočné polovině, takže tohle mi nevadí, to je moje práce, takže to mi vůbec nevadí. Šance jsem měl asi 2 nebo 3, bohužel dneska jsem to neproměnil. Ale dali jsme jiný 2 góly a vyhrali jsme 2-0. I trošku ze štěstím, že soupeř hrál hodně kvalitně, ale na to už se v pondělí nikdo ptát nebude. 5 zápasů, 15 bodů, čelo tabulky, co vy na to? Podle mě to nikdo z nás nečekal, nebo je to krásný, jako 15 bodů z 5 kol, ale musíme se připravit na každý zápas, co budeme hrát a sbírat prostě body. Každý zápas, to je jedno, kolik bodů pozbíráme v tom zápase, ale hlavně, aby nás to tady tahle vítězná šura držela co nejdýl. No. Tak jo, děkuju, ať se daří dál. Dobrý den. Tamhle na té kamery jedeme. Tak, pane trenére, jsou z toho 3 body, 5 zápasů, 15 bodů. Takže spokojenost asi i s dnešním výkonem, i když dneska to byl hodně vyrovnaný zápas. 15 bodů je krásných po 5 zápasech, ale samozřejmě dneska ta spokojenost s výkonem není úplně taková. Soupeř byl dneska nejlepší, s tím jsme hráli. Víme, že jsou silní na balónu, mají tam hráče, kteří prošli ligovým manšaftama, mají odehrány ligový zápasy, takže chtěli jsme hrát blok, ale chtěli jsme ho hrát vejš, bohužel nás soupeř zatlačil až k vápnu, takže to tam bylo těžší. Dneska nás podržil Laďa Kolár, který tam chytil 3 jednoznačné góly, my jsme zlobili hlavně z těch breaků přes Koudelku, přes Mila z té levý, nebo z pravý strany, pomohl nám gól, který jsme dali hezký a samozřejmě měli jsme tam nějaký situace, které jsme měli dohrát do góla, kdy jsme chodili pak do těch breaků, kdy oni to otevřeli, ale dnes tímu zápasu určitě by slušela víc ta remíza, protože soupeř byl lepší, byl víc kompaktnější, ale kluci to dneska odjezdili, odbojovali
A samozřejmě takovýhle vítězství vás ještě může víc posílit, protože vyhrát 5 zápasů v jakýkoliv soutěži po sobě není jednoduchý. My jsme do té soutěže nevstupovali s tím, že budeme nějaký favoriti těch zápasů, ale ty zápasy, které jsme teď odehráli, měli jsme těžký soupeře a až na ten dnešek, kdy soupeř nás přehrál, jsme v těch zápasech byli lepší a zaslouženě jsme vyhrávali a dneska prostě se štěstím, že kluci tomu jdou naproti, tak se nám to podařilo urvat, takže samozřejmě řekneme si k tomu nějaký věci, co bylo špatně, proč jsme hráli až tak hluboko, ale za tu práci si to kluci zaslouží a já jsem jenom rád, že zatím nám to takhle šlape. Na to jsem se ještě chtěl zeptat, říkal jste, že hráči hráli docela hluboko, několikrát jste i hlasitě pozbuzoval, aby prostě vyjeli ven, takže něco nedodržovali, co jste si řekli? Nešlo to, že nedodržovali, měli strach z náběhu silného a kováře, který jsou rychlí hráči, takže proto podvědomě couvali níž a tím dávali potom samozřejmě možnost těm jejich středovým hráčům, Okleštíkovi, Neubertovi, který jsou plus cupák silný na balónu, že nás začali přehrávat a my jsme se jenom posouvali v bloku a samozřejmě bylo to pak o tom, jestli jim tam vyjde nějaká jedna střela. Na druhou stranu musím říct, že nám dneska odehráli výborný zápas oba stopeři, který vždycky v tom prostoru, i když ten centr přišel, byli a tyhle situace nám odvrátili a to, co se tam potom nepodařilo a propadlo, tak dneska se tam fantasticky pochytal Laďa Kolár, takže samozřejmě je to práce celého týmu, ale znovu říkám, takovýmhle způsobem určitě hrát nebudeme další zápasy, bylo to jenom díky tomu, že ta Kroměříž je pro mě nejlepší mančaft v té třetí ligy a samozřejmě výhra s takovým mančaftem 2-0 těší, i když říkám objektivně, soupeř byl lepší a samozřejmě minimálně bod si odsaď zasloužil odvíst, ale na to se nehraje se na góly, my jsme dali 2, takže proto ty body máme my. No a ještě se zeptám na Alexandra Božoviče, opět tam dostal 20 minut prostor a opět asi nesklamal tak jako v Lišni. No, tak Saša samozřejmě šel na to hřiště, ale moc nepochopil, co má hrát. Řekli jsme mu, že bude hrát levý křídlo, protože jsme potřebovali zavřít levou stranu, kde nám to pak trošičku začalo chodit a chtěli jsme, aby tam tu stranu ucpal. Saša si to převzal po svým a začal hrát prakticky druhý útočníka, takže to mě trošičku nadzvedlo, takže dostal tam pár trošku hlasitějších pokynů k tomu, pak to nějakým způsobem pochopil, radši jsme pak vyměnili Koudelku, jsme dali na levý křídlo a Saša šel na hrot a potom ten zápas v poslední minutě dal gól, ale samozřejmě představuju si, jestliže dostane nějaký pokyny, že to musí plnit a ne si hrát po svým, samozřejmě jsou to Srbové, který mají nějakou svou povahu, ale musím říct, že Meny s Milem už to chápou, Saša přišel teď později, a musí sám v tomhle se zlepšovat, musí se učit česky, aby chápal, co po něm chceme a i když mu to tam kluci na lavici teď překládali, co má hrát a dělal, že chápe, tak prostě si hrál svůj zápas. Takže samozřejmě ano, dal góla, ale musí daleko víc pracovat pro ten mančaft a nejenom sám na sebe. Dobře, děkuju, ať se daří dál.